tady, protože několik plesů jsem už navštívila a v tom nabitém čase to není úplně snadné, ale jsem sem přišla velice ráda. Je to 10. reprezentační ples u příležitosti oslav 25 let od vzniku organizace Prosaz. My se snažíme všemi možnými způsoby ulehčit život postiženým, kteří se pohybují po Praze. Máme několik skvělých programů. Budeme pochopitelně zlehčovat tu dopravu pro postižené vozíčkáře. Městská část při zavádění nových parkovacích zón na Praze 6 bude vytvářet nové oddělení, kde nabízíme 5 nových pracovních míst pro osoby se zdravotním postižením. Nebo budeme budovat nový plavecký stadion, který bude krytý, a tam bychom rádi spolupracovali s Prosazem ohledně bezbariérového přístupu. Že Prosaz bude mít poradenskou činnost, slibujete? Byli bychom rádi.